Dobrý den, vážení diváci. 11. prosince 2012 se uskutečnilo předávání cen nejlepším hráčům za podzim roku 2012. Kromě této kategorie se vyhlašovaly také ceny sympaťák podzimu 2012, objev roku 2012 a posila roku 2012. V hotelu Belvedere se sešli partneři klubu a také došlo k oficiálnímu křtu kalendáře na rok 2013, který nafotila Alena Kohoutová. To, jak večer probíhal, se můžete dozvědět z následující reportáže. Můžu, dámy a pánové, můžu vás přivítat jménem našeho ředitele ředitelského celého klubu v večírku opět po roce. Samozřejmě vám chci hodně poděkovat za to, že jste nás celý rok podporovali. My jsme vám neudělali žádnou velkou radost. 16. flek hovoří za všechno, takže to je totální výpadek a neúspěch, ale já věřím, že my jsme tady pohromadě to zvládneme přes zimu i to jaro a že se nám podaří tu ligu příjemně zachránit. Takže ještě jednou mám opřeju hezký večer, hezkou zábavu. Tak dobrý večer i za mě, chci to všechno za mě řekl pan Starka, protože komunikační schopnosti jeho určitě znáte, ty jsou na velmi vysoké úrovni. Já bych se vám taky chtěl říct, že vám chci poděkovat, že jste tady, protože ty radosti jsme vám moc neudělali, doufám, že si uděláme aspoň dneska, protože zatím se nám to moc nepovedlo a Jirka Mareš tady kejve, že jí bude víc na hře, takže to bude, tomu budeme věřit, protože sice jsme prohráli pár bitev, ale neprohráli jsme ještě válku, to se odehraje na hře a my věříme, že ji zvládneme i s vaší pomocí, takže ještě jednou díky vám nejen za pomoc finanční, ale samozřejmě i za podporu morální, protože se nám od vás dostává, my si toho samozřejmě vážíme. A dneska samozřejmě budeme pokračovat v tom, v čemu jsme začali minulý rok, a to je, že každoročně vyhlašujeme anketu fotbalista podzimu. Teď bych pozval našeho nového sponzora, protože vždycky musíme se trošku pochválit, že v takto těžkých časech můžeme tady představit nového partnera. Tím je majitel společnosti BNG Holding, pan Petr Jančura. Teď bych poprosil Petra, aby vyhlásil třetí místo v anketě fotbalista podzimu. Takže třetí místo v anketě fotbalista podzimu 2012 v týmu první FK Příbram získává Milan Mišún. Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás na gala večeru první FK Příbram, kde se předávaly ceny pro nejlepší hráče, sympaťáka, objev a posilu podzimu roku 2012. U mikrofonu máme Milana Mišuna, který se umístil na třetím místě v anketě o nejlepšího hráče podzimu. Milane, začal bych trochu takovou nefotbalovou otázkou, protože nyní se nacházíte v meziobdobí mezi jarem a podzimem. Tak jak ty toto období trávíš? Odpočíváš od fotbalu nebo chodíš na podobné večírky, anebo jinak? Tak já hlavně odpočívám, hlavně doma, v posteli hodně spím, doháním ten spánek, co jakoby v té sezóně nebo vůbec nemám. Občas zajdu s klukama na kafe, s kamarádama, no nějaký ten večírek moc ne, spíš nějaká ta diskotéka, ale převážně odpočívám. Super. Vrátil bych se k uplynulé podzimní sezóně. Trenér tě využíval jak na postu stopéra, jsi zvyklý hrát také levýho záležníka, levýho obránce. Kde ty osobně si cítíš postově nejlíp a kde to tobě nejvíc sedí? Si myslím, že Jika mi to asi nejvíc sedí na tom stoperovi. Tam se Jika cítím jakoby nejistější a sedí mi to nejlíp teďka. Věčná Alena Kohoutová, tak tu bych sem teď rád pozval, tak bych byl rád, kdyby si ho mohl pokřít. Abych se vás ještě zeptal na pár věcí, když už vás tady mám. Jak dlouho se tomu věnujete? 5 let. Fotila jste někdy nějaký chlapy třeba? Fotila. Dokázala byste si představit, že byste tady fotila Andrého? Určitě jo. Jaký si myslíte, že by bylo nejlepšího fotit poloze, když se na něj podíváte? Chtěla, nevím, tak třeba ve stoje. Ve stoje. No, najednou. Dobrý, to stačí, já myslím. To byl opravdu vydatnej střih. Tak děkujeme moc.
Po třetí vás vítáme v kulturním době v Příbrami, kde se vyhlašují ceny za podzim 2012 týmu první FK Příbram. K mikrofonu jsme si tentokrát pozvali generálního ředitele klubu Petra Větrovského. Petře, začal bych otázkou opačně, než jsem se ptal u všech ostatních. Co je tvým hlavním fotbalovým i lidským předsevzetím do roku 2013? Tak samozřejmě tím fotbalovým cílem a předsevzetím pro mě je to, aby jsme tady zachránili ligu, protože po tom, co jsme mužstvo posílili a musím říct, že pro nás o celkem zvučná jména, zkušené hráče, kdy jsme chtěli trenérovi Vavruškovi dopřát zkušené hráče, protože v závěru minulé sezóny už prakticky neměl koho střídat, měl na lavice dorostence, tak jsme si mysleli, že budeme hrát rozhodně výš a tahle situace nás trápí, takže teď nemůžu říct nic jiného, že si přeju hlavně to, aby jsme zachránili pro Příbram ligu. Co se týče z hlediska lidského, to je každý rok stejný. Nejdůležitější je zdraví pro člověka a jeho rodinu a jeho blízké, protože všechno jsou starosti, ale když pak jste nemocní nebo vaše rodina, tak je všechno jinak a já bych si přál, aby jsme to zdraví měli všichni a mohli dál pracovat. Děkuju. Vyhlašuje se tady dnešní večer několik kategorií. Je to sympaťák, nejlepší hráči podzimu, objev podzimu a také posila podzimu. Mohl by si fanouškům první FK Příbram přiblížit anebo říci, kdo by mohl být eventuální posilou roku 2013 a eventuálně za půl roku nebo za rok by ho tady jsme mohli oceňovat? Tak bohužel to říct nemůžu, protože ty jednání se teprve rozbíhají. My samozřejmě bychom mužstvo chtěli posílit. Na druhou stranu musím říct, že bychom si možná ještě o to víc přáli, aby si to naše současné mužstvo sedlo, protože cítíme, že furt to není ono. Ty posily, které přišly, tak některé úplně nezapadly a my budeme věřit, že se to povede. Takže teď nemůžu říct přímo, kdo přijde, když pár men vytipovaných máme, ale mužstvo máme široké a spíš nás někteří hráči opustí a rádi bychom doplnili tak jako každý nějakého útočníka, který bude střílet góly. Moje poslední otázka by směřovala na to, že hráči mají nyní pauzu mezi podzimní a jarní sezonou. Týká se tato pauza třeba i tvého postu generálního ředitele, nebo tvoje práce je celoroční? Tak mě vždycky si všichni říkají, že když mají hráči pauzu, že si aspoň odpočinu. Já si moc neodpočinu. Pro mě to ty přípravná období přináší ještě víc práce, než to tak většinou je v sezóně, protože musíme zajistit zejména chod klubu, a to po finanční stránce. Je konec roku, budou končit reklamní smlouvy a samozřejmě prodloužit je pro nás alfou omegou všeho a já jsem nadšený z toho, že se nám podařilo zajistit po finanční stránce chod klubu a prakticky nedlužíme hráčům žádné peníze, což je pro nás prvořadé a budeme se soustředit hlavně na sportovní stránku. Já ti moc děkuju a doufám, že příští rok tady opět budeme vyhlašovat anketu prvoligového týmu. Dobrý den, vážení fanoušci, opět vás vítáme v hotelu Belvedere v Příbrami. K mikrofonu jsme si tentokrát nepozvali žádného z hráčů, ale generálního partnera klubu pana Jana Ješka. Honzo, moje otázka by směřovala na to, jak pokolikáte si na tomto večírku a na této akci a jaký ty osobně vnímáš, jaký vnímáš pocit? No, já jsem tady po druhý a myslím si, že se bavíme velice dobře. Když je pravda, že vlastně když to bylo minulý rok, tak ta atmosféra byla o něco veselější samozřejmě, protože mám dojem, nejsem si úplně jistý, že po podzimu Příbram byla možná na 6. místě, teď samozřejmě tak. 16. Ale to nevadí, já pořád věřím, že to jaro se zvládne, že bude dobrý. Jsi pravidelný účastník utkání první FK Příbram a jak je ty osobně prožíváš? Jsi nervózní nebo spíš jako doufáš? Jsem pravidelný účastníkem domácích zápasů určitě, někdy když mám čas, tak jezdím i venku, samozřejmě je prožívám, kolikrát si říkám korte, když se nedařilo, kdyby aspoň to tam padlo, kolikrát když je ten stav 0-0, tak aspoň dá toho góla, což se letos zatím tolikrát nepovedlo. Moje poslední otázka by směřovala na to, co by si popřál fanouškům první FK Příbram, hráčům první FK Příbram, vedení první FK Příbram do roku 2013? No samozřejmě všechno nejlepší do nového roku, hodně úspěchu a hlavně si myslím takhle. Myslím, že bych hrozně přál, aby se tady nějakým způsobem vytvořil větší fanklub, aby chodilo víc diváků a samozřejmě, aby v příští roce jsme se tady sešli a věděli jsme, že se tady hraje pořád první liga. My všichni na tom budeme pracovat a doufám, že přesně tyhle slova příští rok budeme moc říkat. Díky moc. Jo, díky taky.